Ahoj! Vítejte u Češtiny s Michalem. Pravidelný podcast pro všechny studenty češtiny. Dnešní téma je reklama. Ahoj a vítej zpátky v naší český jazykový posilce, kde místo svalů trénujeme poslech češtiny. Jak se dneska máte? Užíváte si zbytek babího léta? Babí léto je víceméně konec léta a začátek podzimu, kdy se začíná ochlazovat, ale ještě několik dní je prostě teplé počasí. Podle českých prognostik se říká, že babí léto je někdy do začátku října, možná do nějakého 2. nebo 5. října, ale každopádně není to každý rok stejný, každý rok je to trochu jinak. Vlastně letos to vypadá, že léto opravdu končí, protože nevím tedy, kdy vyjde tato epizoda, ale vypadá to, že bude hodně pršet. A možná už nastane pravý podzim, kdy bude velká zima a budeme muset nosit nějaký teplý oblečení a třeba nějakou bundu, aby jsme nenachladli a aby jsme byli hezky v teple. Každopádně dnes jsem chtěl mluvit ne o počasí, ale o reklamách. A reklama je něco tak všedního a něco tak běžného, že to potkáváme na každém kroku. A skoro nikdo nemá rád reklamy. Nikdo nechce, aby pokaždé, když zapne televizi, musel koukat na 10 minut reklam. Nebo když si otevřete nějakou stránku na internetu, aby na vás vyskakovaly takzvané pop-upy, tedy vyskakující reklamy. To nikdo nemá rád. Ale bohužel v dnešní době ty reklamy jsou všude a nijak se jich nezbavíme. Dokonce i oblečení, který nosí spousta lidí, jsou taková reklama. Někteří lidé opravdu vypadají jak chodící billboardy, když mají trička s obrovskými nápisy značek, jako je třeba Adidas, Nike, Jessix a všechno možné a tak dále a tak dále. A je to opravdu něco, k čemu se prostě nedá vyhnout. Vlastně, když jsem přemýšlel o tadyhletom podcastu, jestli ho budu natáčet, tedy úplně na začátku, před několika měsíci, tak jsem si říkal, jestli to má smysl a jestli budu muset udělat nějakou reklamu na ten svůj podcast. Budu muset psát nějaký články nebo propagovat ten podcast, abyste ho našli. No nakonec to dopadlo tak, že jsem se rozhodl žádnou reklamu nedělat. Vlastně jediná reklama na můj podcast je to, že pokud napíšete do vyhledávače poslech češtiny nebo český podcast, tak asi najdete nějaký odkaz, který většinou vede na YouTube. A vlastně YouTube je taková největší reklama. Sice na YouTube je málo posluchačů a můj YouTube kanál má dost málo odběratelů, ale pokud hledáte můj podcast, tak nejprve se vám zobrazí odkazy na videa na YouTube. A pokud jste třeba na Redditu, pokud znáte webové stránky reddit.com, tak tam je komunita lidí,
kteří studují češtinu. Takže pokud si otevřete Reddit a najdete si komunitu, která se jmenuje Learn Czech, tak tam najdete, tak tam vlastně najdete příspěvek, kde jsem vlastně ukázal lidem tento podcast. A zajímalo by mě, kolik z vás nalezlo můj podcast přes tento odkaz. A nebo jste našli můj podcast na iTalki. A nebo jste ho našli na YouTube. To já opravdu netuším, protože ty statistiky, které mám k dispozici, ty statistiky mi neřeknou, odkud jste přišli, tedy kde jste našli můj podcast. Některé statistiky mi ukazují, v jaké jste zemi. A to je velmi zajímavé. Většina posluchačů pochází z Evropy a většina z vás dokonce už žije v České republice. To samozřejmě dává smysl, protože čeština je celkem malý jazyk a Česká republika je malá země. A tak ti lidé, kteří chtějí umět česky, to potřebují proto, že v České republice už bydlí. A nebo se tam chtějí přestěhovat. Je tady pár posluchačů, kteří žijí někde v Asii a nebo v Americe. Ale takových posluchačů je opravdu málo. A celkem by mě zajímalo, z jakého důvodu studujete češtinu. Pokud byste si o tom chtěli se mnou popovídat, tak budu moc rád, když mi napíšete zprávu třeba na Twitter a nebo na iTalki. Každopádně tento podcast jsem se rozhodl natáčet bez reklam. Nemám žádné reklamy, ale ukázal jsem tento podcast lidem na Redditu. A během těchto epizod se snažím mluvit tak, nebo snažím se nedělat reklamu. To znamená, že nemluvím o produktech, který zrovna používám, nebo o značkách, které mám nejraději, a nebo nemám normální sponzory, tedy nedávám tam krátkou pauzu, kde bych mluvil o tom, že tyto sluchátka jsou skvělá. Kupte si tyto sluchátka a podpořte češtinu s Michalem. Takové to reklamy nedělám. A snažím se opravdu mluvit o těch obyčejných tématech, který mě prostě zajímají nebo mě jenom tak napadnou. Samozřejmě asi si říkáte, proč to tedy dělám. Protože pokud nemáte reklamu, tak nemáte z toho žádný příjem. Tedy tento podcast nevydělává žádné peníze. A já musím říct, že důvod, proč nahrávám tento podcast, není, abych vydělal peníze. Já opravdu nahrávám jenom proto, že mě to baví a že vám chci poskytnout něco zajímavého. Jestli to je zajímavé nebo není, to už je na vás, jestli se vám to líbí nebo ne. Ale nenahrávám to proto, abych tady zbohatnul. Samozřejmě byl bych rád, kdyby někteří z vás se rozhodli mě podpořit tím, že si se mnou zarezervujete lekci na italki.com. A to je vlastně jediný způsob, jak mě můžete v dnešní době podpořit. A beru to trochu jinak, než vlastně nějaké příspěvky. Někteří lidé nahrávají podcasty a vybírají příspěvky.
tedy buď musíte zaplatit za to, že můžete poslouchat tyto epizody, a nebo musíte poslouchat reklamy, které vás nezajímají. A nebo pokud chcete, tak těm lidem můžete poslat peníze přímo jako takové poděkování za to, že to pro vás vytváří. Já tyto věci nedělám, ale pokud byste opravdu stáli za to mě a pokud byste opravdu chtěli mě nějakým způsobem podpořit, tak si se mnou zarezervujte hodinu češtiny. A berte to spíše tak, že si se mnou že si u mě kupujete nějakou další službu. A pokud vám to bude vyhovovat, tak budu moc rád. A bude to opravdu taková normální služba. Není to prostě o tom, že byste mi něco darovali, ale že si ode mě něco kupujete. A z toho mám mnohem lepší pocit, než jenom dostávat peníze od někoho za to, že dělám to, co mě baví. Každopádně to je asi pro dnešek všechno. Já vám děkuji za poslech a těším se na vás zase zítra. Ahoj.